Čau, vítám vás u dalšího malého Jubcastu v jedné jediné hře. Rozhodl jsem se, že si udělám radost a představím už trošku starší, ale ne zase tak moc starý, kousek Anachrony, o kterém jsme se teď v posledních Jubcastech několikrát zmiňovali, takže kdybyste chtěli vědět postřeji zraní a podobné věci, tak se mrkněte na náš skvělý web, najděte si tam pod záložkou hry Anachrony, a tam se dozvíte spoustu věcí, ale já jsem se rozhodl, že si to dneska vybavíme a představíme. Ne, vy tu nejste se mnou, my se na mě jenom díváte. Takže si to vybalím, představím vám to a doporučím, protože se Anachrony líbí, to avizuju dopředu. Mám jí fakt rád a jsem rád, že se mi povedlo i kluky ostatní přesvědčit o tom, že to je skvělá eurovka. Ta hra má nějaký příběh, který popravdě nevím, moc mě nezajímá, ale přesto ta hra má atmosféru a všechny ty věci, které v ní jsou, mi přijdou, že prostě do toho tématu zapadají. Tak, mrkneme se na to, co v té hře vlastně se nachází. Co tam je. Tak, je to docela macatá krabice. Macatá těžká. Hra možná jeden z důvodů, ještě to přepnu na sebe, než to budu ukazovat, jeden z důvodů, proč se k té hře vracím po takové delší době, je, že my jsme tu hru, jako když jsme ji dostali, jak jsme se k nám dostala na zahrání, tak mně se při prvním hraní líbila, akorát prostě nastudovat ty pravidla dalo trochu práce a já jsem je nastudoval poprvé. Zahráli jsme ji dvakrát, třikrát a potom dlouho ležela a přesto jsem měl na ní chuť, tak prostě se nám do ní při běžným herním čase, kdy máme týdnu pár chvilek na zahrání, hodinku 2, 3, 4, tak se nám do ní nechtělo, protože se nikdo nepamatoval ty pravidla. A ty pravidla jsme měli nějak zafixovaný, že jsou hrozně hutný. Po další době mě to začalo štvát, že se ta hra nevytahuje, tak jsem si říkal, ne, já si to prostě přečtu, zahraju si to. A nějak jsme to i asi rozchodili, nevím, jestli jsem to pak hrál, ale prostě jsem pravidlo přečel a zjistil jsem, že ta hra vlastně není vůbec těžká a že přečíst ty pravidla není zas takový problém, jak jsem si myslel. A to se ukázalo i teďko asi před třema nedělema, kdy jsme se s Matthewem potkali a oba jsme nějak nezávisle na sobě. Nebo já jsem řekl, že mám chuť na Anachrony, on říkal, ty, to bych taky měl chuť, ale už se nepamatujeme nikdo pravidla, já jsem říkal, hele, nebudeme měkký, prostě pustíme se do toho a nastudujeme to. A to je důležitý říct, že přestože to vypadá jako obrovská nepřístupná hra, tak ty pravidla jsou vlastně docela jednoduchý, snadnější zapomenete, ale ten vstup do toho je překvapivě rychlej a když se prolistujete, tak zjistíte, že si z toho většinu věcí pamatujete. Není to úplně nejjednodušší, nejmenší, to znamená, jsou tam různý drobnosti, kde člověk občas do těch pravidel musí sáhnout, ale víceméně během jední, dvou her jsme úplně všechny ty detaily vyčistili, nějaký speciální situace, prostě na který při hraní narazíte, tak jsme tady objevili, že nebyl žádný větší problém. Tak, do zpovídání, do skeců a mrkneme se na to, co v té hře je. Tak. Podstatný je, že tady máte desky frakcí, ty frakce jsou v té hře 4. Já tu sice teď přijímám desky Atery, ale tohle je deska pro modul pro jednoho hráče, kterýho jsem nehrál, se pak vrátím potom. Tak, já nejdřív možná projdu, co tu je, potom tady je herní board, který se liší podle stran, podle počtu hráčů. Máte tady pro 2 a 3 hráče a pro 4 hráče. To podstatný, v čem se to liší, jsou tady ty sloupce, což jsou, ta hra je vlastně worker placement na umisťování pajduláků, tak tady jsou ve 4 hráčích pozice. Tři, tady jsou vždycky tři, ale tady v těch prostředních tři sloupcích a tady jsou ve dvou a ve třech hráčích pozice jenom dvě. Tak, takhle hezky otočíme, aby to sedělo.
s orientací vašeho životního prostoru. Tak, tohle je deska, tam proběhne nějaký dopad meteoru, katastrofa, strašně neštěstí. Během první půlky hry tak je to zakrytý a potom, co dopadne meteory, tak se to otočí, hoří kapitol a vy můžete s tou svojí civilizací nějakým způsobem uniknout. Takže tady to je vlastně jakoby doplňková deska toho herního plánu. Tak special další modul, nehrál jsem, nepoužívám. Počítací kartička, to teď potřeba nebudem, to se projdeme na konci. A podstatný pytlík, karta, jsou komponenty pro jednu frakci. Tak samozřejmě pro každého hráče tady máme jeden pytlíček, ty frakce mají i svoje vlastní jména. Jsou to nějaký cesty, že jo? To znamená nějaký filozofický směry, kterýma se ubírá ta daná frakce. Cesta vykoupení, to byla asi cesta zatracení, ne, cesta nadvlády, cesta harmonie a cesta pokroku. Tak já si tady vyndám oblíbenou chobotnici a zbylý zatím šoupnem vedle desku, taky tady necháme pro chobotnice. Tak. Tadyhle je dobrý zmínit, že ta deska je oboustranná, to znamená, máte tam nějakou variabilitu, strana A, strana B. Ta strana A je, řekněme, víceméně stejná pro všechny frakce, až na malé drobnosti, zatímco ta strana B se odlišuje výrazněji, třeba tady máte nějaký efekt, který tady není. Tak, stejně tak tady máte k tomu dodatečnou destičku, která určuje vaše startovní suroviny a pracovníky, k pracovníkům se to dostanou, určuje i způsob, jakým budujete, když dopadne meteory, co musíte mít, abyste body vůbec dostali a za co dostáte nějaký bonusový body, zase strana A, strana B. A na tuto destičku si navíc k tomu všemu ještě umístíte jednoho z lídrů, který zase má nějakou special schopnost a liší se to frakce od frakce. Takže tady kapitán Wolfe anebo lovkyně pokladu. Tak, takže tady v tom nastavení docela dost variability. Potom jsou tu žetony, ke kterým se potom dostanu ještě, ale máte tady označovací žeton prvního hráče, který se umisťuje na hrací plán. Na jedno z políček, který určuje, kdo začíná. Tohle to jsou exoskelety, ke kterým vyšly i miniatury v nějakém omezeném počtu a místo těchto exoskeletů můžete na plán umisťovat veliký mohutné figurky. Potom jsou tady takovýhle časový žetony, pomocí kterých si můžete nechat poslat z budoucnosti. Můžete si nechat poslat suroviny, jsou tu exoskelet, nějaký lidi, můžete si nechat poslat lidi anebo suroviny. A možná si to tady takhle necháme stranou, až to budeme potřebovat potom při ukazování, jak ta hra funguje. Nějaký označovací kulatý žetonky a mimo to tu ještě máte počítadla. Počítadlo morálky, který souvisí s tím, jak vám lidi pracují. A pak tady máte počítadlo, na kterým počítáte, kolik jste vyřešili nějakých těch cest časem při posílání zdrojů. Tak. Paradoxně ta hra vás motivuje k tomu, abyste si ty zdroje z budoucnosti půjčovali. Tak. OK, tak já si možná ten plán otočím. A mrkneme se, co je tady dál, protože těch věcí je tady ještě pořád velká kupa. Tak, tadyhle to si tu všechno vyskládáme. Věci jako modul soudný den, asi vidíte, modul soudný den vysvětlovat nebudu. Suroviny máte buď v podobě takovýhle kartonových žetonků, a nebo tu máte kostičky, my hrajeme s kostičkama, žetonky budou pryč. Teoreticky byste mohli tohleto používat i třeba jako pětkový, nám většinou stačí kostičky.
Tak tohle všechno, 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 všechno je tohle součást prostě hry. A mrkneme se, co potřebujeme. Tohle je právě ten, myslím, modul Chronobot, tak toho taky nebudu. A uzavřem to kostičkama, krabici šoupnu dolů a můžeme pokračovat v krasu jízdě. Jo, tohleto je, myslím, ještě taky k tomu modulu Chronobot, takže to potřeba teďko nebudu. OK, tak, možná, že to budeme nějakým způsobem nejdřív suroviny a pak současně začneme vysvětlit, jak to trošku funguje. Nebudu probírat celý pravidla do detailu, ale spíš jakoby myšlenku té hry. Tak, tadyhle máme suroviny, jsou tu 4 typy surovin. Řekněme, že 3 ty druhy surovin jsou víceméně rovnocený. To znamená tadyhle žlutá, zelená a černá. Přiznám se, že jméno si nepamatuju, mohu je dohledat, ale to si když tak nebo kradu vás o to objevení, co to je vlastně za suroviny. Fialová je special, ta se získává trošku hůř a ze začátku nemusí vůbec přicházet. Souvisí to s deskou hráče, kde tady vidíte, že jsou nějaké ty kostičky a musíte, abyste postavili na to dané místo budovou, tak potřebujete zaplatit příslušný počet surovin. Ty budovy, je tady celý obrovský balík budov, kde ty budovy jsou rozděleny nějaký energetický, který slouží primárně cestování časem, potom tady máte nějaký na vodu, tady máte nějaký zdroje a tady máte nějaký special. Jo, to znamená 4 typy budov, pro každý máte 3 políčka. Tak. To jsme vzali suroviny, potom tady docela důležitým zdrojem, který ovlivňuje vaši hru, je voda. Bez vody prostě žádný život není. A ten vám slouží k tomu, abyste zase prováděli nějaký efekty, mohli provádět víc akcí na herním plánu, aby prostě jste mohli vyslat víc těch pracovníků. Někdy potřebujete i k postavení příslušné budovy a zároveň taky se vám hodí k tomu, abyste provodili pracovníky z Lenory, ale tak, abyste je nenaštvali. Tak tohle to je, se používáš na konci hry. Jsou jaký speciální přelepky, které se dávají přes tyhle ty políčka akcí v tom nehostinném vnějším světě. Tak, takže. A ty můžeme, ale tím pryč, protože se nebavíme o konci hry. Super projekty. Vysvětlím za chviličku. A kouzelné body, na který se hraje. Získáte jak virtuálně zapisováním do notýsku, tak i během hry vám některý třeba budovy můžou dávat bodíky. Tak a úplně stěžejní, ještě tady jsou nějaký žetony poznatků a tak dále, ale podíváme se na tohleto a na pracovníky, který vlastně jsou těžiště té samotné hry, tak ty si ukážeme úplně na závěr. Tak. Tyhle ty zvláštní a docela velký destičky jsou žetony nebo jsou prostě karty časové osy, které se vyskládají a určují vlastně počet kol. Jedna z těch karet obsahuje dopad meteoritu. Na té se nehraje, to je jenom připomínka. A standardní hra vypadá takhle, to znamená máme 7 kol, vlastně 4 před dopadem meteoritu až 3 po dopadu, protože ta hra může skončit i o něco dřív. Zásadní rozdíl v tom, jestli ještě meteorit nedopad nebo dopad, je jenom v tom, že po dopadu meteoritu, to znamená, když se dostanete do 5. kola, tak se odhalí tato deska a můžete s tou svojí civilizací jednou zahrujít sem a získat nějaký větší penzum bodů, i když to záleží na tom, jak jste hráli. Tohle je základní časová osa, má to i druhou stranu, kde jsou nějaké podmínky. Někdy jsem s tím nehrál, ale zase je to nějaká prostě variabilita v té hře. Tak, zároveň pod tu časovou osu, k té časové ose, tam je důležitý, že během té hry, právě jak jsou to trojúhelníkový polička, tak vy si můžete během té hry nechávat posílat právě zdroje, které umístíte sem. A potom, když se dostanete do budoucnosti, jak se snažíte jakoby ty suroviny, které jste si tady počili, zase vracet.
abyste nezpůsobili takzvanou časovou anomálii. Ale k tomu se vrátím za chvilinku. Tak. Potom jsou tu super projekty, ty jsou na začátku hry zakrytý. Je odhalé jiný jeden, ale na začátku kola se vždycky ukáže ten, který se objeví jako v příštím kole. To znamená, v prvním kole budou odhaleni dva a ostatní budou zakrytý a takhle. Prostě jich tu máte zase vyskládaných 7. Jsou to v podstatě taky budovy, které stavíte na svůj herní plán. Ten super projekt, když se vám ho podaří postavit, což není vůbec úplně triviální záležitost, tak překrývá dvě políčka v tom vašem stavebním prostoru. Ale zase většinou to dává nějaký hodně pěkný bonus, který když se vám podaří dobře nakombinovat s tím, co máte, tak je to prostě super power, když je to super projekt, tak je to super mega silný. Tak. Možná to můžeme nechat. OK. A poslední věc jsou pracovníci. Pracovníci jsou čtyřech druhů, třech a jeden navíc. Tak, jsou tu vědci se zkumavkou. To bude nějaký přesvícení. Potom jsou tu inženýři. Svítí jako úplně strašně moc. Inženýři. Správci. A tadyhle mozkové, to jsou géniové a ty vlastně fungují jako jakýkoliv pracovník, to znamená jako vědec, správce. A nebo vědec, správce, a nebo inženýr. Tak, podstatný je, že ty lidi vy vysíláte na ty políčka, kde můžou něco dělat. A ty políčka se liší podle toho, jestli jsou na vaší herní desce, a nebo se nacházejí venku, to zná tadyhle v tom s válkou, nebo ekologickou katastrofou, nebo rovíčím zničeným světě. Já si tady načítuju nějaký budovy. Vidíte, že na začátku moc těch pozic na to, kde se dá hrát, na tom svém herním plánu nemáte. Ale možná trošku zkusím, aby... To nebylo tak přesvícený. Já, že to bude trošku lepší. Jo. Tak. Takže na začátku tady máte vlastně víceméně jenom jednu pozici na tom svým políčku, kterou můžete hrát s těma lidičkama, u něj takový pěkný tvar, že jo? Takže tam je přesně vidět, že semhle ty lidi pasují. Ale když stavíte budovy, tak ty budovy mají v drtivé většině pozici, tadyhle je třeba omezená tím, že tam může jít jenom vědec a tady může jít kdokoliv. Pozici, kam můžete umístit člověka, je to taky místo na akci. Výhoda je, že se můžou jít bez skafandru, bez toho exoskeletu. Naproti tomu, když chcete poslat člověka tadyhle do té pustiny ven, tak musíte použít tenhle ten šestistranný žeton a na něj umístit nebo v něm tam vyslat toho člověka, který provede tu akci. Tohle třeba špatně, protože to může jenom vědec, ale tadyhle už by mohl třeba správce. Tak, takže to jsou nějaký komponenty a přehled, jak se ta hra hraje, je vlastně úplně perfektně shrnutý tady na té přehledovce a víceméně podle tohohle můžete hrát. To znamená, první věc nějaká příprava, kde odhalíte další super projekt, to znamená, kdybychom začínali hru takhle, tak se odhalí první super projekt, hrajeme v tomhle kole první políčku časové osy a vidíme, co bude možný v příštím kole realizovat. Potom je fáze paradoxů, která se v prvním kole přeskakuje, ale od dalšího kola si na každý políčko té časové osy, kde ten hráč, který tam má maximum, tak si hází kostkou paradoxů nebo anomálí. Veme takovouhle odpornou, nebo ona je krásná, ale takovouhle protivnou kostku a hodí. A podle toho, kolik vám padne tady těch trouhelníků, tak si umístíte na svoji desku, si umístíte tyhle ty žetony těch paradoxů a když máte 3, bam, dostanete anomálii, což je červená budova, která vám překryje jedno z políček na tom vašem herním plánu. Jsou to záporné body a zbavit se jí prostě stojí nějaký jako nepříjemný zdroje. Tak.
Potom je fáze aktivací na tom svým herním plánu té cesty nebo té frakce, tak si vyberete, kolik budete mít exoskeletů. To je vlastně váš limit počtu akcí, který můžete hrát tady venku, prostě na tom herním plánu. No, to znamená, si naplánujete, kolik těch exoskeletů budete chtít aktivovat. 3 jsou zdarma a 3 jsou za nějakou žetony. Tady energie, atomová energie do každého exoskeletu. Tak. Za ty políčka, co nezakrojete, dostanete vodu, což se může zdát jako banalita, ale někdy to je docela dobrý boost, když nemáte žádný jako efektivní příjem té vody. Problém je, že po dopadu meteoritu je to políčko zdarma jenom jedno, protože venku už je takový bordel, že prostě hold musíte ty svoje exoskelety fakt napumpovat šťávu, aby venku fungovaly, a ty další můžete platit, takže většinou ke konci to bývá docela problém se k těm exoskeletům dostat, pokud s tím trošku nepočítáte. Jo, je to přesně ten typ hry, kdy s každým dalším hraním do toho pronikáte víc a víc, na začátku v tom tož trošku člověk jako snadno plave. Tak, dáme si pauzu na reklamu a já se napiju. OK. No a pak probíhá ještě jedna akce, jedna fáze před akcema. A to je, že z těch žetonů trojúhelníkových, který máte k dispozici, tak si každý hráč dá do ruky žádný jeden nebo dva tajně a potom je všichni odhalí. A ty, co odhalíte, tak ty prostě dostanete. Já bych třeba tady měl v ruce inženýra a správce, musel bych za ně zaplatit za každýho jednu vodu a dostal bych prostě žetonky do svého půlu probuzených lidí, který jsou na té mojí desce. Tady, který můžu používat prostě na akce. Lidi, kteří jsou tady na té straně, spí, jsou unavený po šichtě a nechtějí fungovat. Tak, takže tady dostaneme zdroje. Můžu tam a nemusím dávat. Podstatný je, že ono prostě z hlediska toho, abyste vyhráli, tak tohle vlastně chcete dělat. Jo? Protože na konci hry to jsou vítězní body, takže vy skutečně chcete nejenom kvůli tomu, abyste měli víc zdrojů a efektivně jste to protočili, ale vy skutečně to chcete posílat i kvůli tomu, že samotný to poslání a úspěšný vrácení toho zdroje v příštích kole vám dává prostě vítězný body. No a potom je fáze akcí. A fáze akcí nebudu procházet úplně všechny, ale máte tady akci, která vám může získat žetony poznatků. Pak tady máte akci, kde podle toho, jak máte takový startovní kartičky, tadyhle jsou na suroviny a pak jsou tam ještě karty na lidi. Ty vypadají takhle. Tak podle toho máte vždycky pro každý kolo k dispozici nějaký suroviny a nějaký lidi. Ty můžete získat tady, umístíte se exoskeletu s člověkem. Tadyhle můžete stavět budovy, tady získáte suroviny a tyhle políčka jsou pro každého hráče, tady dostanete 3 vody a tadyhle dostanete, můžete provést výměnu vodu za tadyhle tu baterku do exoskeletu na fialový kosky a tak dále. Podstatný je, že na některých těch políčkách jsou bonusy nebo dokonce restrikce na to, jakýho tam můžete hrát toho svého člověka. Takže třeba tady na žetonu poznatků nemůžete zahrát nikoho jiného než vědce. Můžete zahrát i genia, protože genius funguje jako jakýkoliv jiný člověk, ale to teďko nepočítáte. Tady vyšel jenom vědec, tady naopak nejde vědec, ale když zahrajete správce, tak si můžete vzít i genia. Inženýr si neumí vzít prostě genia. A tak dál, tady má inženýr slevu. Ale zajímavý je tady, to vy asi nevidíte, taková já to zkusím přiblížit, možná jestli to uvidíte líp, ale u toho inženýra je taková šipečka a to je docela další stěžení mechanismus té hry a management těch lidí, protože vy na konci kola, to je vlastně poslední fáze, tak všechny, který jste použili, exoskelety vrátíte do zásoby a lidi, kteří někde pracovali, se vrátí, ale jdou do unavených po šichtě. A trik je v tom, že některý políčka, třeba tady na tom hlavním plánu je to jenom tohleto, tak tam má takovou šipku a ona říká, že ta akce ho tolik neunavila, když to byl inženýr a tady odsaď on se vrátí
zase do těch připravených, takže ho máte rovnou k dispozici na příští kolo. A to chcete. Jo? Chcete tak na některých budovách máte, že prostě třeba tato budova je special v tom, že sice tam může jenom vědec, ale ten vědec, nebo génius, když tam pošlete génius, tak ten vědec se vrátí zase připravený v dalším kole rovnou ke hraní, což je fakt výhodný. Tak, no a tímhle způsobem hrajete, je to teda hra řízená jakoby drobnýma akcema, ty akce jsou relativně malý, takže je odehrajete rychle. Souvisí to, jako nevysvětlil jsem všechno, třeba tady podstatná věc je, že abyste mohli řešit tadyhle to půjčení těch surovin, tak vy vždycky máte značku pod tím aktuálním kolem a potřebujete tadyhle ty elektrány, které ukazují, vokolik se s tou značkou můžete vrátit do minulosti. Tím posunete ten žeton až o tu vzdálenost a tady v tom případě teda 2 maximálně a když to zahrajete, tak navíc můžete vrátit ten svůj závazek, abyste nespůsobili časovou anomálii, jo, protože že vy vlastně na tom, jako ten ta story nebo ta myšlenka je taková, že vy jste si tady odsud někde, tadyhle někde z těch míst jste si nechali poslat inženýra. A vlastně, abyste nespůsobili časovou anomálii, tak vy skutečně, když se dostanete někde do tohohle bodu, tak se musíte vrátit a poslat ho svýmu minulýmu já, musíte poslat toho inženýra. Při té hře to neřešíte, to je mechanický, ale jakoby ta storka tam prostě je. Spousta lidí to v té hře vyčítala, že tam necítí ten time travel, ale mně ten celý feeling přijde takový jako post a po. A ten time travel je jenom takový koření, takový spice, ale je tam. Prostě tam je. Není to hra o cestování časem, je to prostě hra o páru civilizace a pokusu nějakým způsobem přežít. Součástí toho přežití je mimochodem taky prostě získávání těch surovin z budoucnosti, což mimochodem umožňuje právě ten fialový zdroj, který když si prohlídnete tu desku pečlivějš, tak ten fialový zdroj, který nevím jak se jmenuje, nebudu říkat, jak mu říkáme my, ale tak ten se nachází právě na těch elektránách, který umožňují to cestování časem. Poslední mechanismus, který bych tu asi vysvětlil a zmínil, tak je tadyhle to probouzení. Tady je to hezky udělané tak, že můžete buď použít akci zdarma, tím, že ty lidi prostě vyštvete z postelí a jdou makat, tak jako tak, ale sníží se vám morálka. Naopak ani nic vás to nestojí, to znamená, můžete to udělat vždycky. Naproti tomu můžete ty lidi zbudit laskavě tím, že chrstnete vodu do obličeje, zaplatíte příslušný počet vody, a asi jim dáte dobře najíst, poplácáte, dají si sprchu, prostě celkově se o ně staráte a probudíte, jako efekt je úplně stejný, probudíte, ale stojí vás to akci, což někdy je dost podstatný ten timing, kdy hrajete, aby vás ostatní nepředběhli, ale navíc vás zvýší morálka, což na konci hry můžou být podstatný body. Tak. Takže tohle je v kostce hra samotná. A uzavře to tím, že když tak prolítneme, co se vlastně jako na konci hry boduje. Bodujou se neodeslané suroviny zpátky, takže to, co jste prostě nepořešili, to vám přináší, může přinést trestné body. Dostáváte bonusy za žetony poznatků, který jste neupotřebili k nákupu super projektů. Dostáváte postihy za anomálie. Dostáváte body na herní desce za morálku a za tadyhleto řešení odesílání těch surovin zpátky. Vítězní body, které jste nastřádali během hry v podobě žetonů. Takhle. A co je taky fajn, tak jsou tu úkoly, které trošku zase přidávají na té variabilitě u té basic hry, co se hraje od začátku, úkoly na různé věci, třeba počet budov, který jste postavili, jak daleko do minulosti jste schopni cestovat, bonusový body za to, kdo odeslal nejvíc těch zdrojů zpátky korektně a třeba za morálku. No, je to takový balíček, prostě z toho se vylosuje 5 úkolů a ty vyvodujete.
Takže tohleto je anachrony. Sice jsem nevysvětlil úplně všechny niance, ale velkou část té hry, jo. To znamená, vidíte, že to není zas takový drama. Člověk si musí na poprvé projít všechny ty akce, které může realizovat. Ale co je na té hře důležitý, ta hra má úplně perfektní ikonografii. A jakmile se ji jednou naučíte, tak i když bych vám jakoby úplně všechno do detailu nevysvětlil třeba budovy, tak 90% těch budov pochopíte. Další pěkná věc je, že jsou opravdu dobře zpracované pravidla, takže budovy mají na sobě třeba čísla a pro každý číslo máte v pravidlech popsanou tu budovu, jak to funguje, co to dělá, prostě krátkým textíkem. Stejně tak každý super projekt má svůj název a máte to zase podle názvu ty super projekty seřazený, protože ty mají většinou trošku komplikovanější ty schopnosti. Část věnovaná schopnostním vůdcům a jsou tu pro všechny ty pravidla, pro úkoly, pro nějaký bonusové destičky, které se objevují na konci, ty jsem nějak moc neřešil a tak dále. To znamená, pro všechno je tady vlastně na konci pravidel takový appendix, který to krásně, krásně shrnuje. Tak, pravidla jsou na to, jakože tam toho je relativně dost, tak jsou docela přehledný, jak se v nich jednou naučíte, ale dát, tak to není zase takový problém. Já jsem říkal, že ta hra může skončit dřív. Ta hra standardně končí nejpozději po 7 kolech, ale může skončit dřív, protože po dopadu meteoritu se tu stane ještě jedna taková drobná věc, kterou jsem tu nezmiňoval. To je, že se právě tyhle ty políčka, které tady máme, se zakryjou takovýhlema žetonama nalosovanýma. A ty akce už se dají použít do konce hry jenom jednou. Jakmile někdo zaťápne to políčko, tak se ta akce otočí a už nejde použít. A jakmile se těchto těch 6, anebo v případě 4 hráčů 9 políček odehraje, tak jako konec hry, dohraje se kolo a je end of story. Tadyhle ty dvě, které se nevysvětlilo oprávnění prvního hráče, umožňují vám hrát kteroukoliv z těchto těch akcí, i když už je to zaplnění. Takže je to fakt hezky vymyšlený, aby se tam jako dalo. Byla tam taktika v tom, kdo kam hraje a kdy, o tom časování, ale není to tak jako extrémně škodící, že by se mohlo stát, že prostě tři kola za sebou vám naprosto znemožní prostě třeba stavět. No, když chcete, tak se tam prostě máte možnost dostat vlastně čtyřikrát, že tady jsou dvě akce, tady dvě, které jenom akorát je to dražší. Tak. Takže tohle je anachrony. Myslím si, že ta hra opravdu zraje s každou hrou, s každou partí, kterou v té hře svedete. Určitě to chce odehrát minimálně dvakrát, optimálně v hodně krátké době za sebou, protože vám to umožňuje trošku do té hry proniknout. Je to moc pěkná eurovka. Já tam, i když neznám ten příběh, nebo já jsem četl a už jsem ho zapomněl, a tolik mě při té hře nezajímal, nebo oslovil mě tak jako středně, tak je z toho opravdu cítit, že ty autoři si zdali práci, aby toto téma nějakým způsobem postihovalo, aby to z toho prostě, nechci říct stříkalo, ale aby to tam prostě ta atmosféra z toho tak jako vzlínala a působila na vás jak grafikou, tak i těma věcma, který v té hře děláte. Má to takový trošku možná lehce utopistický nádech. Možná ještě k herní době. Herní doba není jako nějaká závratná, myslím, je to jako dvou hodinek. Odsejpá to ve třech hráčích, je to fakt jako hrozně jako plnulý. Ve čtyřech jsem to přiznal, jsem se snad k tomu snad nikdy nedostal, že bychom to hráli čtyři nebo možná jedno. Teď si nemůžu vybavit. Hráli jsme to i ve dvou, měl jsem trošku strach, že ve dvou to bude příliš jakoby na pohodičku, kvůli tomu, že ten herní plán je stejný pro tři a pro dva hráče, není tomu tak, i tak to bylo přísný. Trošku v něčem jiném, ta konkurence prostě byla na trošku jiný úrovni, nebo trošku v jiných místech, ale pořád to bylo docela intenzivní a člověk musel prostě počítat. Tak jo, takže tohle je anachrony, jestli chcete hezkou, pěknou eurovku.
tématem, tak doporučuji se povolínou, než se do vyproda. Čau. Tak se to vypíme.